Kvalita podniku se pozná podle toalet, takže na hajzlu chybí štětka a už došel i toaleťák. Tohle divadlo to má spočítaný. Tak ten grant jsme nedostali. Přece nebudem dělat nějakou naplplou komerci. Tohle to je mačistický divadlo! Vyplačte se mi do podprsenky. To žádná není. Kdybys byl hrdinák, máš teď ajc jako my všichni. A ty tenhle herne, ten je prostě nejlepší. To jsou ti herci nejvíckýho divadla. Herectví je taky vlastně prostituce, když to vezmeš filozoficky. Ty kouříš? Ne.